lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si řeknu, proč mám nový kanál a řeknu si taky, že mám pro vás dobrou zprávu, protože jsem comebacknul, takže můžeme jít rovnou na to. Tak je to kvůli toho, že jsem tam dostal ban na 5 let, protože mi není 15. Takže teď budu natáčet na tenhle YouTube kanál, budu se snažit vydávat třeba co 2 dny videjka, ať to tady trošku rozjedem. Chtěl bych zase rád zpátky z mojich 100 odběratelů, takže jestli se na tohle video dívá někdo, kdo ještě nemá odběr, tak prosím dej ho, protože mi to moc pomůže a byl bych moc rád, kdyby jsme tady měli 100 odběratelů a třeba jsme i překonali můj starý kanál, kde jsem měl 300, jo. Takže teď si řekneme, co tady bude vycházet a proč jsem udělal nový kanál. Takže bude tady vycházet hlavně Brawl Stars, protože Roblox už mě tak nebaví, vím, že to byl můj hlavní content. Už jsem říkal, budu se snažit vydávat co 2 dny videa, aby to bylo co nejlepší ten edit a tak dále. Ještě před koncem tohoto videa tak bych vám chtěl ukázat můj profil. Tady to je můj profil. Mám prestiž 2, tady jsem a i dokonce v leaderboardu. Tady 78. Jo, byl jsem už třeba 40. ale už mě někdo přeběhnul. Vám tady dám QR kód, můžete si mě přidat a můžeme potom natočit nějakou třeba soutěž o něco a tak. To by bylo pro dnešní video vše a uvidíme se zase příště. Čau.